Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Pěkný večer, vážení milí posluchači. Vítáme vás u dnešního pořadu, ve kterém vystoupí náš známý host, plukovník Jaroslav Štefec, vojenský expert, publicista, člověk, kterého znáte z našich pořadů, který vystupoval s Vladimírem Kapalem a také se Zdenkem Chytrou. Vedle mne sedí jako vždy Martin Dukát. A pane, krásný večer. Pane Štefec, já vás vítám, slyšíme se? Slyšíme se, hezký večer vám i posluchačům samozřejmě. Z mé strany trošičku omluva, já možná budu malinko chraptět, protože jsem prodělal zápal plic, takže občas mám ještě problémy s mluvením. A může se stát, že se na chvilku přeruší spojení, protože tady máme problém, žene se na nás nějaká bouřka. Takže kdyby vypadla elektrika, já jsem připraven si tady vytvořit přes mobil náhradní spojení na tablet. Jo? Určitě bychom mohli takže to takhle udělat. Určitě v případě výpadku není problém to nějak prodloužit, takže není problém. Tady zatím u nás ještě pořád ta situace, co se týká počasí, není tak vyhrocená, ale tím směrem Kladno, Hřebeč, Ruzyně a tam většinou ty bouřky bývají větší. Takže jsme připraveni. Tak, pane inženýre, vy jste napsal velice pěkný článek, který já jsem četla na Facebooku. Jednalo se o situaci v Gaze a všichni víme, že to tam je skutečně velmi složité. Vy jste to tam krásně popsal a trošku já jsem z toho měla, jak jsem říkala, husí kůži, protože ty hry velmocí a zpravodajský služeb se prolínají jak u nás, tak i v Gaze. Navíc samozřejmě, že by bylo dobré, vzhledem k tomu, že obě strany mají stále ještě rukojmí, aby došlo k nějaké dohodě. A proto mě docela překvapilo, že sám velký Netanyahu se obrátil na ruskou stranu s tím, že by bylo dobré, kdyby pomohli právě vytvořit takovou situaci, aby se mohli dohodnout. Ono, když se chce, tak se dohodnou. Pokud se jednalo o očkování dětí na jedné i na druhé straně, tedy Palestinců i Izraelcům, tak tam k té dohodě došlo. Jak vy vidíte možnost uzavření nějaké dohody a eventuálně propuštění rukojmích. Jak vy vidíte celou tuto situaci? Tak já, ta odpověď samozřejmě je poměrně složitá, protože spousta lidí, co člověk to názor a lidé se na to dívají různými prizmaty, ať už sympatií k Izraeli nebo sympatií k Hamásu nebo prostého lidského hlediska, z pohledu těch obětí, ke kterým tam naprosto jednoznačně dochází. Ono k ním dochází do značné míry na obou stranách samozřejmě, ale tam je obrovský problém v tom, že ta izraelská armáda se, pokud už bojuje, tak se pohybuje v prostředí, kde je obrovská hustota obyvatel a samozřejmě je tam obrovská spousta vedlejších obětí. To je bohužel obraz této války, která tam v současné době probíhá. A já nevím, jak to přesně vyjádřit. Já jsem nedávno napsal takový poměrně zajímavý několik článků na toto téma. Některé z nich byly uveřejněny i v otevřených médiích. Tam základní problém, který tam je, že pro Izrael je to do značné míry taková přelomová, je to přelomová válka, já bych řekl, daleko možná víc přelomová, než byla válka jomkypurská, kdy tam vlastně došlo k napadení území Izraele nečekanému, že vlastně
A ten Izrael byl nucen se bránit, ale nebylo to tak komplikované jako v současné situaci, kdy tehdy byly jednoznačně definované válčící strany. Ať to byl Egypt, ať to byla Sýrie, prostě byly to státy. Ale teď vede Izrael válku podobnou té, kterou vedl v 50. letech, respektive na konci 40. let, kdy tehdy Československá republika tam poslala zbraně, což nám nikdy nezapomněl stát Izrael, že jsme mu vlastně pomohli tehdy se udržet. Je to v podstatě válka s arabským světem, respektive s islámským světem, která je daleko méně zřetelná z hlediska ohraničení nebo vyhranění těch soupeřících skupin. Protože na jedné straně samozřejmě jsou tam Palestinci, hnutí Hamas, je tam hnutí Hizballah, které je zase dneska jakoby ohraničeno Libanonem, ale ono to tak jednoznačné není. Samozřejmě přihřívá si tam polivčičku Muslimské bratrstvo a všechny, a spousta dalších skupin, kde sice izraelská tajná služba je poměrně dobře umí sledovat, umí získávat z jejich prostředí informace, ale oni se velmi rychle radikalizují, dělají kroky, které jsou nečekané i pro ten Izrael z hlediska jeho pozice v této oblasti. A samozřejmě je tam i problém těch Spojených států, které se zase na druhou stranu snaží zneužít v uvozovkách, zneužít toho Izraele k tomu, aby dali arabským státům najevo, že jsou zase zpátky, že jejich politika toho četníka takového je pořád platná a že by z něho ze Spojených států měli mít strach a že ten Izrael pořád tam funguje jako jejich klacek. Ta situace je hodně složitá, navíc tam do toho vstupují i relativně vzdálené subjekty, ať už teda na jedné straně třeba Rusko, které nevyjádřilo oficiálně podporu Izraeli, byť s ním udržuje neustále poměrně dobré kontakty a vlastně v OSN, v Radě bezpečnosti a ve Valném shromáždění Rusko se vyjadřuje spíše ve prospěch tam Palestinců a ve prospěch jakoby lidskosti a tak dále. Samozřejmě to všechno můžu považovat za pózy, mohou to být, nemusí to být pózy, ale je to prostě, je to diplomacie. Prostě Rusko se chová diplomaticky na rozdíl od Spojených států, které se příliš diplomaticky tady v této oblasti nechovají a spíše se snaží vytvářet takový ten efekt, jak už jsem říkal, toho klacku, který tam vlastně funguje na ty státy kolem. Oni to taky jedině takhle dělají. Takže, jak říkám, je to skutečně pro Izrael, dalo by se říct, zase existenční válka, jo, z mého pohledu. A samozřejmě ten Izrael tak tomu přistupuje, nebo většina toho jeho politické vedení, i když je zřejmé, že tam vlastně dochází k velkému vnitřnímu pnutí, kdy Netanyahu je pod obrovským tlakem zevnitř, zejména jsou tam vlastně ty skupiny jednak těch ortodoxnějších a ultraortodoxních židů, kteří nějakým způsobem vystupují proti jeho politice, proti té válce. A samozřejmě jsou tam i bouře obyvatel, které chtějí, aby se uzavřela dohoda, aby se vlastně vrátila ta rukojmí, která byla zajata během toho prvotního útoku ze strany Hamásu, aby se navrátili ti lidé, kteří přežili ještě domů. No, ta situace je složitá pro Izrael jak z vnějších hlediska vnějších vztahů, tak i samozřejmě z těch vztahů vnitřních. Takže ono jednoznačně to nějakým způsobem pojmenovat je dost složité, protože všechny strany, které jsou v tom konfliktu nějakým způsobem namočené v úvozovkách, tak jsou si vědomi těch nejistých hranic, které tam jsou, kdy do toho skutečně vstupují ty Husiové,
Irán je tam nedefinovatelný. Teď nějakým způsobem se tam začal vyhraňovat vůči tomuto konfliktu i Irák a tak dále. Takže není tam rozhodně jednoduchá pozice ani jedné ze stran a začali si to uvědomovat už i Američané. Ukazuje to na to, na to ukazuje vlastně i to, že tam stáhli poměrně značné množství do té oblasti poměrně značné množství těch svých letadlových lodí a očekávají potenciálně i velký konflikt. Mm-hmm. Nebo snaží se mu jakoby zabránit, tak, jak říkají, tou silou. Ano, silově. Oni to říkají, ale je otázka, jestli to k míru nebo k nějaké dohodě přispěje. A no, to je taková, jak bych řekla, stabilní póza Spojených států amerických, že jo. Přesně jak jste to říkal, je to, hrají si na četníka a ten tlak tam na to okolí. Je fakt, že Izrael je obklopen arabskými státy, že z tohohle pohledu ta pozice tam je složitá. A Palestinci, kteří jsou, já ani teď nevím, jestli je přijali okolní státy, jestli tam Egypt nějakým způsobem vyšel vstříc, protože těch uprchlíků tam bylo strašně moc a tak, jak já to vidím, tak doufám, že ne všichni měli šanci se někde ubytovat jinde. Jak to tam vypadá s tou vlastně tou vlnou uprchlíckou z těch území, které jsou bombardovány? No, ono to tam v podstatě vypadá tak, že ta uprchlická vlna se přelévá tam a zpátky po tom relativně malém území Gazy. Část lidí samozřejmě odchází do Egypta, do těch uprchlických táborů, které už tam do značné míry existují. Tam vlastně, když se podíváte, tak ta Gaza souvisí vlastně víceméně sousedí jenom s Izraelem a s Egyptem. Ono, tam je totiž ochota arabských států přijímat uprchlíky muslimské, není příliš vysoká. Navíc o Palestincích prostě tam nepanuje příliš vysoké mínění. Oni jsou z hlediska právě těch zaběhlých, z hlediska těch zaběhlých zvyklostí, které v těch státech panují, kde existuje určitá sociální rovnováha postavená na vybalancování těch jednotlivých skupin v rámci těch muslimských komunit a podobně, které tam jednoznačně existují. Není to jednolitá vrstva nebo a samozřejmě jsou tam různé kmeny. Tam totiž ty vztahy v této oblasti nejsou vůbec, jsou velmi vzdálené od toho, jak my vnímáme tady naše vztahy mezi státy v Evropě, jak se to historicky vyvíjelo tady v podstatě tisíce let. Ano. Tak tam to je postavené na úplně jiných základech. To jsou kmenové struktury, které jsou nějakým způsobem vzájemně vázány historickými nevraživostmi, historickými vztahy, pokrevními vztahy a tak dále. To mi velmi obtížně se nám do toho vstupuje jako Evropanům, aby jsme pochopili tady to, co se tam vlastně děje. A z tohohle pohledu vlastně oni tam, ty vztahy jsou podobné i v tom Izraeli mezi námi. Tam jako není to tak jednoduché, jak my to vidíme jako jednolitý stát. I tam jsou ty vztahy velmi, velmi složité. Čili oni se budou snažit nějakým způsobem vytvořit nebo vzniká tam nějaká jednolitá fronta proti tomu Izraeli, ale na jednu stranu, ale na druhou stranu nikdo není ochoten, oni jsou ochotní pomáhat, dejme tomu nějak humanitárně a tak dále, protože to už je samo o sobě v kořenech islámu, jo, že tam je muslim povinen muslimovi pomoci, ale nikde není řečeno, že si je budou chtít na svoje území, protože oni vlastně jsou zvyklí přijímat venkovní pomoc, moc nepracovat. To je pravda. A to nepomlouvám, to není nic, to jako co by nebylo, co by bylo proti, jako proti těm Palestincům. A vlastně mají spoustu dětí a jsou vychováváni v tom, že se budou prostě bojovat s tím Izraelem,
v nenávisti vůči to, nejen vůči Izraeli, ale mnohdy i vůči těm svým sousedům, kteří je nepřijali. Takže oni jsou taková, já nevím, jak bych to řekl, takový nechtěný dítě, jo. Proto jsou složitou strukturou, kterou kdyby si ty okolní státy vzali k sobě, tak jim to vytvoří obrovské problémy. Ano, to je pravda, protože Egypt ten vlastně na začátku toho konfliktu se vyjádřil tak, že žádné Palestince nebude přijímat a pokud je někdo chce, tak to, ať se jmeme Evropa. Asi takhle se vyjádřil egyptský prezident. A Evropa, jsou tady dokonce v Evropské unii, se objevily hlasy, že by Evropa teda měla přijímat ty Palestince. No konec konců i ten čečenský vůdce Ramza Kadyrov, ten prohlásil, že jim tam vytvoří nějakou oblast samostatnou, uvolní jim tam možnost, aby tam mohli žít a že si to tam s nimi už srovnají. Ovšem to je otázka. To byly takové silácké řeči, ale jak to dopadne, to skutečně těžko říct. Ano, gesta se dělají snadno. Tak, ústně. Ano, ústně ještě. Slibem nezarmoutíš, jak se říká. Ano. A co říkáte na to, že se byli schopni dohodnout právě, když se týkalo očkování dětí, nevím teď přesně proti jaké nemoci to bylo, ale protože v těch podmínkách, které jsou v těch uprchlických táborech, ty podmínky jsou dosti zoufalé, tak není divu, že by tam mohlo propuknout nějaká epidemie. Takže se domluvili na očkování, jednalo se o tisíce dětí a jak z jedné, tak i z druhé strany prostě ta dohoda byla možná. Takže když se chce, tak to jde určitě asi třeba po malých krůčcích na něčem. Já myslím, že Netanyahu tím, že takhle se postavil k tomu problému, že teda by měl zájem, tak ono to vyplývá i z té jeho pozice, pakliže by nebyl úspěšný a byl by nucen odejít, tak ho nečeká nic růžového. Aspoň tak, jak se o tom ví, že on by vlastně byl souzen nebo byl odsouzen a musel by nastoupit do vězení. To samozřejmě, tahle varianta tady existuje, i když já si domnívám, že Netanyahu je ochoten to nějakým způsobem risknout. Takhle, ještě k těm dětem, tam samozřejmě existují humanitární hlediska, která jsou mezinárodní a ani Izrael, ani ti Palestinci si nemohou dovolit je nebrat do úvahy. To znamená říct, my na ty děcka kašleme, čili obě strany v tomhle smyslu jsou nějakým způsobem vázány a raději dodržují mezinárodní konvence o ochraně dětí a podobně, než aby byli nařčeni na mezinárodním poli z toho, že prostě ty děcka jim jsou úplně jedno. Ano. A tam je obrovský problém, víte co, ono totiž tohle nemá kořeny v Izraeli. Tohle má kořeny vlastně v začátku minulého století, když tam existovala to takzvané mandátní území, mandátní území Velké Británie a bylo to mandátní území Palestina. Takže v té době, když tam vzniklo to mandátní území Palestina, tak ono to zahrnovalo postupně až do roku 1922 to zahrnulo i vlastně takzvaný Jordánsko, tam vlastně současné území Jordánska. A Jordánsko nechce ale mít s Palestinci vůbec nic společného, ačkoliv teoreticky, ono to v té době bylo velmi zajímavé, protože tam, když bylo rozděleno toto území, tak Izraelci měli dostat, původně to mělo být půl na půl mezi Izraelem a Palestinou. A nakonec to dopadlo tak, že různými pletichami a podobně Izraelis bylo 12,5% toho území a ten zbytek připadl v podstatě Arabům. A to bylo skutečně, to byl tah Británie, které celkem vyhovuje,
když tady v těch oblastech, které ona ovládala, když tam dochází k takovým těm nepříliš zdravým vztahům. Nevím, jestli znáte ten seriál Ano, pane premiére, Ano, pane ministře, nebo jestli ho znají posluchači. Tak tam v tom jednom dílu se ptá ten jeden státní tajemník toho premiéra, se ptá toho státního tajemníka, ministra zahraničí britského tedy, a říká mu, proč jsme vlastně ten ostrov nerozdělili, jako jsme to udělali v Palestíně, v Indii a tak dále. Oni by se prali mezi sebou a my bychom to nemuseli řešit. Jo? Měli by svých problémů dost a my bychom nemuseli nic řešit. Takže to je přesně ten, ten problém, který tady vyplaval, kdy tady o tom tohle to bylo jasně řečeno, kdy ta Británie opravdu tam zasela to semeno budoucích sporů a válek. Ano, je to tak. A trvá to do dneška. Trvá to stále, samozřejmě. To je nikdy nekončící příběh. Na tom je to teda postavené. No nicméně, tak jak šel čas, tak Izrael to své území rozšířil. A bylo to vlastně i vždycky na každé válce se dá říct, že územně na tom vlastně získal. Myslíte, že i teď po tomto konfliktu bude Izrael požadovat nějaké území, nebo bude, jak to vidíte územně, jak to tam dopadne? No, Izrael chce jednu věc, aby Palestinci v podstatě se vzdali nadvlády Hamásu. Že Hamas je de facto taková, on se militarizoval strašně, on nebyl původně tak militantní. Měla to být původně, vlastně bylo míněno, že to bude taková ta opozice, protiváha tomu hnutí Al-Fatah, které tam bylo a tak dále. Takže Hamas měl být protiváhu, ale pak se vlastně ti lidé, kteří byli právě v té, který měl být opozice, tak se postupně dostali i do toho vedení toho Hamasu a vlastně zahájili tam tady takový ten boj, tu nenávist vůči Izraeli. Víte, tam je zajímavá jedna věc. On málo kdo tady zná skutečně tu historii těch vztahů. Tam třeba když Izraelci okupovali tu Gazu poměrně dost dlouho a postavili tam třeba fabriky, postavili tam výrobny potravin, skleníky a tak dále. A pak řekli, dobře, tak si tady hospodařte, my vám to tady předáváme, které fungovaly, jo? Které byly funkční. Spousta Izraelců jezdila, teda spousta těch lidí právě z té Gazy jezdila pracovat do Izraele, a jakoby začalo to fungovat, ano. Ale to se samozřejmě nelíbilo tomu vedení toho Hamásu, protože nakonec to dopadlo tak, že když ti Izraelci odešli, tak vlastně do půl roku všechna ta zařízení, která tam nechali, veškeré ty výrobny, zpracování potravin a tak dále, oni je zničili. Doslova a do písmene. A říkali, podívejte, chtěli prostě po Evropské unii prachy, protože Evropská unie tam posílala dlouhá léta peníze. A bylo tam vlastně, existuje u toho při OSN samostatných několik skupin, existuje spousta neziskovek po celé Evropě i ve Spojených státech, které jakoby se starají o ty v úvozovkách, o ty Palestince, posílají tam peníze. No a ono se nakonec ukazuje, že ti Palestinci za ty peníze, ne že by se snažili vybudovat nějakou rozumnou funkční společnost, ale začali se vyzbrojovat, stavět tunely na to izraelské území, nakupovali zbraně a tak dále. Vlastně ti vůdci Hamásu, ti nejvyšší vůdci, žijí úplně mimo ten, samozřejmě žijí mimo Gazu. Ano. A i ti vyšší vůdcové, ty také žijí vlastně mimo tu Gazu. Tam žijí jenom vlastně takový ty regionální šéfové, kteří zase na druhou stranu naopak žijou hluboko v těch tunelech, v těch podzemních bunkrech a podobně a v podstatě moc nevylízají na vrch, nevystavují se ani tomu příliš tomu odstřelování a podobně. A těch tunelů tam jsou stovky kilometrů, doslova a do písmene. Ano. Jo? To je velmi složitý systém a Izraelci si s tím sice umí do jisté míry poradit, cvičí, ta armáda je na to cvičená a speciální služby a speciální jednotky,
ale jako bojovat v tom prostředí, tam to je úplně jiná kategorie války, než zase známe třeba na tom z toho, z té Ukrajiny, kdy tam na té straně těch Palestinců to je skutečně fanatismus absolutní. Mm-hmm. Takže to není zákopová válka, ale jakási tunelová. Je to tunelová válka, ano. A projevuje se to tím, že Izraelci, když zjistí, že někde něco, tak to samozřejmě bombardují. Oni dávali tedy upozornění obvykle předtím, než to napadli, ale dnes vědí, že pokud by dali upozornění, tak oni stačí odtamtať utéct, ti, na které útočí. A tam je celkem logicky, tam to třeba to vysoké, to, lidi se pozastavují nad obrovským množstvím dětských obětí. Ano. Jenže když si představíte, že ten Palestinec má 1 až 4 manželky a ta rodina jedna má průměrně 7 až 12 i víc dětí, tak logicky ty děti jsou nejvíce zasahované. Protože ta strategie u těch muslimských, u těch muslimů, ta strategie výchovy dětí a tak dále je úplně jiná než u těch, právě třeba u těch Židů, anebo u Evropanů, kdy u nás, anebo i v tom Izraeli je obvyklé mít 1-2 děti, což s nasazením života s bídou stačí na udržení počtu lidí, ale ty muslimové, ty mají to jsou ty takzvané RAK strategie, ano. Kdy vsadíte na kvalitu potomku a jejich výchovu, anebo vsadíte na kvantitu. A teď nevím, který z těch arabských vůdců prohlásil, že islám zvítězí ve světě pouze vaginami svých žen. Kadáfi. Prominou, ale toto bylo jasně řečeno. Kadáfi to řekl. Kadáfi to řekl možná. No a něco na tom je. No, je to pravda. To skutečně asi jsou naprosto odlišné poměry, když se tady neumíme ani představit. Ta kultura, že jo, tam je naprosto odlišná od naší. Tak je to islám, více manželek a možná, že by to někomu tady vyhovovalo. Úplně jiná výchova dětí od malička, ano. Prostě musí se učit islám, teda ano. Samozřejmě musí se učit jedna Korán, ale Korán vám nic nevypovídá o islámu. Musíte znát síry, musíte znát hadisy, abyste věděl, aby člověk věděl, o čem to je, vlastně musíte znát život proroka Mohameda, protože ty muslimové reagují přesně tak, jako reagoval on a ty děcka jsou od toho vedený, od malička. Když máš vztek, křič, zejména když se bavíš třeba s bezvěrcem. Jo? Málo kdo si uvědomuje, proč třeba největší baráky vůbec na světě jsou v arabských zemích, protože podle učení islámu nesmí být domy muslimů nižší než domy křesťanů a ostatních náboženství. Proto jsou stavěny třeba v arabských zemích nejvyšší budovy na světě. Ano, podívejme a se, si málo kdo, tohle málo kdo vůbec si dokáže představit, že takhle to funguje a že oni podle tohoto myšlení, které vlastně je, já nevím, nějakých 1400 let, 1400 let staré, pořád fungují a nic se na tom nemění. Vůbec nic. Ten islám se nereformuje, je de facto nereformovatelný. Ano, tam existuje několik základních větví a ty jsou pořád stejné. Mm-hmm. Ano, je to pravda a říkám, jsou to naprosto odlišné poměry. My samozřejmě tady o islámu jsme měli spoustu edukativních pořadů, ale jedna věc je si tohle všechno teda prožít přímo naživo. Je mi líto obětí, které tam jsou, ale na druhou stranu skutečně Hamásu nejde o životy obyvatel Palestiny, protože kdyby jim o ně šlo, tak už by dávno vyšli vstříc, prostě byla by tam z jejich strany asi větší aktivita k tomu nějakým způsobem se dohodnou, protože ti lidé tam umírají každý den. Tady je vidět, že vlastně tomu vedení Hamásu na těch lidech vůbec nezáleží. Vůbec. Vy jste také zmínil Hutie, jemenské Hutie, kteří tam
okupují, ne okupují, ale oni tam vlastně dělají pěknou neplechu v Suezském průplavu, kdy tam likvidují lodě právě z zemí, které jsou nepřátelské Palestině, nebo oni to tak jako Ameriku a myslím Velkou Británii a ještě další lodě, byť plují tedy pod vlajkami jiných států, tak se tam do nich strefují, co jsem viděla mnohdy úspěšně. A je to vlastně, jako to máte za tu Palestinu a za to, co děláte. Takže to je také zajímavá věc, i když Jemen je rozdělený a ta situace tam není vůbec růžová. Vím, že tam byl velký hladomor, který trval mnoho let a děti, které se tam narodily, de facto nepoznali ani, co je mír. Pakliže tedy žili v té oblasti, tady ovládané Huty. A jak to vypadá, jestli víte, Saúdská Arábie, vlastně podporovaná Spojenými státy americkými, se byla v tom konfliktu s tím Jemenem z Huty, ale teď ta situace přece jenom jako se sklidnila se strany Saúdské Arábie, nebo ještě je to tam nějak podporované, ty boje vůči Hutium? No, tak samozřejmě tady ty strany uzavřely, já bych to nazval takovým tím opatrným příměřím, právě třeba z hlediska toho, že se jakoby mají jednotný postup vůči tomu Izraeli, i když samozřejmě třeba ta Saúdská Arábie se zachovává určitý odstup. Ono se konec konců mluví o tom, že jeden z těch hlavních důvodů, který vedl k tomu útoku Hamásu na Izrael, byla příprava podpisu smlouvy mezi Saúdskou Arábií a Izraelem. Ano, to je pravda. A tam vlastně tímto to padlo de facto. Ano. A odstartovalo to tu válku. A ta Saúdská Arábie zachovává takovou neutralitu, odsuzuje kroky Izraele, ale zachovává určitou neutralitu tady v tom vztahu, nepodporuje veřejně, neříká, hele, přijďte k nám, protože ona vlastně, Saúdská Arábie nebere vůbec žádné přistěhovalce, takže je ochotná poskytnout, jak už jsem říkal, to dělá naprostá většina těch arabských států, které ku podivu neposkytují svým bratrům ve víře přístřeší, ale poskytují maximálně tak nějakou humanitární podporu, a posílají nám je do Evropy, ať si je tady užijeme trošku. Takže tohle je, jako by to utlumilo, ale to existuje pořád. Tady ten vztah, taková ta vzájemná nevraživost a podobně to tam je. Je to dané jednak náboženstvím, je to jednak rozdílným pohledem, je to dané jednak i samozřejmě takovou tou určitou nevraživostí vůči bohaté Saúdské Arábii, která podle názoru těch okolních států jim příliš nepomáhá. No a vůči Jemencům se nikdy nezachovali moc hezky, protože tam, jak říkám, tam jsou ty náboženské rozpory, tam existují. A ti Saudové si to velmi dobře hlídají, ty hranice, práci, dívají se s velkým opovržením na ty okolní státy a podobně. Takže tam rozhodně to nebude o tom, že by si padli kolem krku, ale částečně se utlumily ty válečné hry, ke kterým tam docházelo, kdy ty Hutiové vlastně, nebo ten Jemen de facto útočil na tu Saúdskou Arábii, tam mu to vracela a mazalo se to tam. Ano. Vzájemně se bombardovali a podobně. Takže to teď je jakoby utlumené, ale rozhodně to není něco, co by ustalo. Jo, spíš ta válka v Izraeli to jakoby utlumila a dostala to do takového opatrného a vzájemně takového chladného a pozorovacího příměří, kdy jeden na druhého pokukuje, kdy se ten druhý do toho zase dá. Je to zajímavé, ty vztahy tam na tom Blízkém východě. Já myslím, že bychom se pomalinku mohli přesunout na další téma, které máme, a to je Ukrajina, která má také konflikt na svém východě velký.
A ten konflikt je bohužel nám poměrně blíž, ještě než je Blízký východ. Dotýká se nás i v tom směru, že my, tedy naše vedení, vehementně podporuje tedy stranu Ukrajiny. Ta válka, která, řekneme, speciální operace, i když je to válka, co si budeme povídat, se tam různě přelévá tím, že Ukrajinci vtrhli do Kurska s tím, že zřejmě chtěli obsadit území tak, jak se o tom vyjádřil Zelenský, že by měli území na výměnu, tak to moc jim to tam nevychází a navíc oslabili vlastně ten střed nebo jejich fronty. A teď tam dochází k tomu, že ti Ukrajinci teď vlastně evakuují nebo respektive museli ustoupit právě v Doněcké a Luganské oblasti. Jak to vidíte, pane Štefec, jak se vyvíjí ta situace právě třeba na tom Doněcku a potom třeba i v Kursku? Tak ono, to je velmi zajímavé. Tam v tom Doněcku, tam to vypadá takovým zvláštním způsobem, že jakoby se hroutila ta fronta, která tam je na straně Ukrajiny, dochází tam, protože ta Ukrajina tam nasazuje stále méně a méně kvalitní vojáky, kteří nejsou připraveni, ale já nevím, víte, tam jeden obrovský problém, protože Ukrajina pořád ještě má poměrně značné množství techniky, které někde je rozptýleno po tom území Ukrajiny, pořád cvičí lidi, pořád vlastně dochází tam k tomu, že jsou připravováni specialisté. Teď vys ten poslední útok raketový, kdy vlastně Rusko zasáhlo, to, teď si nespomenu, to výcvikové zařízení, ve kterém údajně zahynulo až kolem 200 lidí. Poltava, jenže byli zraněni v Poltavě, no. Ano. A kde se cvičili vlastně speciálně na ty operace výzvědné, kde tam se cvičili specialisté na ovládání těch švédských, nebo Švédové, jak jim slibili ty speciální letouny pro sledování toho vzdušného provozu protivzdušné obrany a tak dále. Zahynulo tam údajně i poměrně dost značné množství švédských instruktorů. Takže tohle signalizuje, že ta Ukrajina má lidi, že cvičí, spousta lidí se cvičí v Německu, cvičí se v Británii, cvičí se u nás. Když to sečtete, to jsou vlastně desítky a desítky tisíc lidí, kteří jsou vyzbrojováni západní technikou, západními zbraněmi, vlastně jsou připraveny desítky a desítky, možná stovky tanků a obrněných transportérů, které by do té Ukrajiny měly být vyvezeny v České republice. Tady opravujeme tanky, připravujeme na to nasazení na Ukrajinu obrněné transportéry, CSG Group tam jede ve velkém, v tomhle smyslu vydělává na tom obrovské peníze. A vlastně nakupuje se munice a vyrábí u nás zase velké množství munice právě tady pro tohle, pro tady ty operace. Probíhají takové kouřové operace v pozadí, jako ta zbraňová iniciativa, teda ta granátová iniciativa prezidenta Pavla a české vlády a pana Fialy, že což je nesmysl, to je jenom víceméně rozkrádání těch prostředků, přesně které se tak do toho investují. Ano. Ale dopad to nemá, protože ve skutečné obchody probíhají v pozadí. Tohle je taková kouřová mlha, na které pouze jenom vydělávají vlastně ty firmy, které zprostředkovávají ty nákupy a prodeje této munice. Ale skutečný biznis kolem těch zbraní a skutečné toky té munice a zbraní jdou jinudy. Čili já mám takový podivný pocit, že ta Ukrajina pořád ještě nemní samozřejmě na lopatkách a že má sílu tomu Rusku ještě ten život znepříjemnit. A já mám pocit, že oni se pokusí
rozetnout tam mezi těmi dvěma republiky, jak jsou tam vlastně ty čtyři oblasti, ano, tak se pokusí provést ten útok někde možná v tom chersonském směru, ano, a směrem na ten Krym a znova ten Krym odříznout anebo obsadit, zlikvidovat Krymský most, to je takový ten, já nevím, svatý grál té, ano, Ukrajiny, zlikvidujeme Krymský most, což já teda si nedovedu dost dobře představit, proč, protože už tam dneska funguje doprava úplně jinudy, ale je to prostě zničíme něco, protože ta Ukrajina opravdu už je jenom zaměřená na to ničení čehokoliv a jako na tom území toho Ruska bez ohledu na to, co to je. Takže a oni chtějí teď vlastně, že budou ostřelovat Moskvu, by chtěli a tak dále. A Petrohrad samozřejmě, dokonce, že ano. Petrohrad a tak dále, takže to jsou, já tomu do jisté míry rozumím z vojenského pohledu, ale z hlediska, zase to je podobná situace jako v té Gaze, protože tady umírají stovky a stovky tisíc Ukrajinců. Umírají tady možná taky stovky tisíc Rusů. A kdo má z toho prospěch? No. Jediný, kdo z toho má prospěch, tak jsou vlastně vojensko-průmyslový komplex, přesně celosvětově, tak, zejména americký, protože Evropa se odzbrojila pro Ukrajinu a teď bude nakupovat v Americe zbraně, protože sama je nebude schopná vyrábět, protože tady došlo k obrovské krizi energetické, zapozavírali se po celé Evropě, se pozavírali vlastně hutní provozy, jo, u nás skončily hutě, výroba oceli, výroba hutního železa, výroba oceli, to tady všechno končí. A kde se to bude nakupovat? Samozřejmě Spojené státy řeknou, hele, tady jsme, my vám to prodáme. Jo? No jistě. Čili ty na tom neskutečně vydělají. Jo, je to tak. A už je to dneska vidět. Čili ta válka, která tam je, rozhodně není ani ve prospěch nějaké demokracie, nebo už vůbec ne na územní celistvost Ukrajiny, protože mezi námi na Ukrajině ukrajinské území už dneska patří z obrovského, já nevím, mám pocit, že asi z 60% už patří zahraničním společnostem. Takže co tam chcete hájit? Ono se říká, že tady, kdyby Češi válčili, tak tady budeme hájit německé fabriky, francouzskou vodu, holandské pozemky. Jo, tady taky co budeme hájit, že jo. Takže ty Ukrajinci vlastně válčí tady pro ty cizí majetky, které tam jsou, a proto, aby si ty jejich majitelé je mohli užít. Vyšoupli Čínu v podstatě, tím řekli, hele, že jste si to tady pronajali na 100 let, to nás prostě nezajímá. Tady přišel Blackwater a skoupil tady pozemky, že tam bude něco pěstovat a tady na tom Donbase vlastně ty doly, že jo, tak to musíme udržet a nesmíme to pustit těm Rusákům, ano, jo, a hotovo. Ano. Takže tímhle stylem to tam funguje a to je právě ten problém, který já vidím, že opravdu ta Ukrajina podporovaná vlastně tou Británií, protože Británie je hlavním hybatelem těch procesů, tam je to vidět, občas to vyplave. Ano. A ty Spojené státy zase tady fungují jenom jako ten klacek, podobně jako na tom Blízkém východě. Ta Británie to tam rozehrála a hraje si tam svoji hru i dneska a ty Spojené státy tam fungují jako klacek té Británie, tady je to velmi podobné. Vezměte si, kdo zmařil ty dohody v tom dubnu 2022. Johnson. Že jo, kdo tam vyrazil. Oni říkají, že tam jel Johnson na pokyn Američanů, ale tak to nebylo. Na pokyn Bidena. Johnson potřeboval, Britové potřebovali dostat Američany do hlouběji, do toho konfliktu, takže tam jel Johnson proto, aby Američany donutil vlastně tady k tomu kroku. Konec konců říká se, že když ten Churchill potřeboval dostat Spojené státy do války za druhé světové války, tak neváhal nechat potopit Lusitanii. Mm-hmm. No. Ano, je to taková taktika. Prostě Velká Británie. Oni mají svoje zaběhlé, staletí zaběhlé zvyky a jedou podle nich. Uh-huh, určitě. Bavili jsme se o tom, že tam spousta cizích zbraní, spousta Abramsů a já nevím čeho všeho možného, ale všechny tady ty tanky a obrněný transportéry a vůbec veškerá technika potřebuje logistiku, která je velice náročná. To jako
Takže jak vlastně, jak to zvládá Ukrajina, to jsou ti instruktoři, kteří tam přijedou, to jsou ti, kteří tam figurují v té sféře logistiky, nebo samozřejmě, že školí i ovládání zbraní, nebo přímo je ovládají. Jak to je tedy s těmi zahraničními zbraněmi, pakliže nejsou třeba Ukrajinci dostatečně na to připraveni? No, ono, na Ukrajině je v současné době obrovská rozmanitost zbraní, to je realita. Právě. Samozřejmě, realita je ta, že to jsou víceméně, abych řekl, že to jsou zbraně na jedno použití. Oni je prostě připravíte, oni vyjedou dopředu, tam je ruská armáda, je tam zničí nebo poškodí, oni něco stáhnou dozadu, něco se jim podaří stáhnout, přesunou do těch jejich opravárenských středisek, která fungují buď bezprostředně, ne bezprostředně, ono dneska bezprostředně u fronty neexistuje nic. Logistika téhle války se zásadním způsobem liší od logistiky druhé světové války. Vtip je v tom, že dneska tam nepotřebujete dostat třeba obrovské množství pohonných hmot, protože tady neútočí obrovské tankové formace. Nepotřebujete tam dostat, potřebujete tam samozřejmě dostat obrovské množství munice, to je realita. Musíte vytvořit systém rozptýlených skladů, skrytých skladů, systém přepravy té munice, který nebude snadno identifikovatelný, různé krycí operace, které naznačují, že něco někam vozíte, ale v reálu to dopravujete úplně jinam. Takže tahle ta taktika dneska právě vzhledem k těm specifickým zvláštnostem, zejména použití dronů, družicového sledování, protože Ukrajinci samozřejmě mají přístup k informacím z amerických družic, Rusko už tam má dneska pověšené svoje vlastní družice, špionážní pochopitelně, protože oni to na začátku hodně zanedbali. Rusko ten se učí velmi rychle, oni se učí dělat ten průzkum, mají už dneska opravdu kvalitní, třeba ty drony, které vydrží, jsou prakticky nezachytitelné nebo velmi obtížně zachytitelné radary, vydrží ve velkých výškách poměrně dlouho a to území sledují, tam je běžné, že ten dron vydrží ve vzduchu 24 hodin. Nejsou jenom bateriové samozřejmě. Takže mají to obě strany, už s tím dneska disponují a samozřejmě tam to přímé ničení na té frontě do ty hloubky, dejme tomu 15-20 kilometrů, kdy dneska jsou i drony, které za sebou skutečně tahnou světlovodný, 20 kilometrů světlovodného kabelu odvíjejí a útočí na cíle, takže ty jsou prakticky nezarušitelné, tyhle ty drony, a útočí na cíle právě v téhle hloubce, tak to nutí tu logistiku fungovat trochu jinak. Čili musíte, když už máte poškozenou techniku a chcete ji opravit, nechcete ji tam nechat, tak ji musíte tahnout spoustu kilometrů a přepravit ji do nějakého, pokud je víc poškozená, do nějakého opravárenského závodu někde v hloubce území, kde vám pořád hrozí stejně, že to někdo napadne. Jo, pokud tam té techniky se zhromáždí víc, takže to musí být rozptýlené, ta údržba techniky. A je to jak na té straně ukrajinské, tak už dneska i na té ruské straně. Obě strany se to naučily, ale největší problém je s tím, že na rozdíl od Ukrajinců, Rusko má relativně omezený počet techniky. Čili oni mají jednotnou techniku, kterou si sami vyrábějí, mají na ně vycvičené specialisty a mají na to náhradní díly. Kdežto ta Ukrajina má obrovský, od Šumavy k Tatrám doslova do písmene, rozsah techniky švédskou, finskou, jihoafrickou, tamhle, já nevím, odkaď, samozřejmě z Evropy, dodaný starou techniku, ještě sovětskou, má tam techniku, která byla vyráběna v 70. v 80. letech, ráže 105 mm, 120 mm, 155 mm, mají 152 houfnice sovětského původu, 122 houfnice sovětského původu, 130 kanóny,
80 kyminy, 90, jako 80 mm, já nevím, 120 mm, čili a teď mají samozřejmě do toho naťácké prostředky, protitankové prostředky. Teď mají točky, mají, to jsou ty taktické rakety s dosahem točka U má nějakých 120 km, točka má 70 km. Takže to jsou, a ty zbraně jsou staré, tam dochází k tomu, že třeba ty točky, které jsou 20 let po životnosti, po ukončení životnosti formálně, tak jim vybuchují na těch odpalovacích zařízeních. Jo. Čili tohle je obrovský problém. Teď do toho mají samozřejmě ty v úvozovkách, oni ty supermoderní zbraně, mezi náma ten Abrams je starý jak té 72. Jo, ano, ano. Sovětská, jako ten základ, stejně tak jako ten Leopard. Jo, Leopard i ten 72 pochází ze 70. let a říká se, že mají stejného dědečka, to je 62, ten tank, který vlastně ukořistili v arabských zemích, že jo, Američané, když tam byly ty izraelsko-arabské konflikty. No a oni z toho převzali spoustu konstrukčních prvků a hlavně takovou tu školu vlastně té konstrukce, ta se promítla i na tom západě jednoznačně, protože obě strany si vzájemně špionovali tu svoji výzbroj. Jasně. A pochopitelně na tom vyvíjeli svoje vlastní koncepce a konstrukce. Takže ta Ukrajina z hlediska logistiky je na tom podstatně hůř. Má ale jednu obrovskou výhodu, ta technika tam pořád jako se nasouvá z toho západu. Jo, a ten počet typů se přeci jen zužuje, protože vysychají zdroje různé. Pro ten západ je mnohdy daleko výhodnější tam tu techniku nasunout a nechat ji tam roztřískat, anebo zničit, protože je to daleko levnější, než tu techniku vlastně likvidovat. To určitě. Na to, do toho musíte investovat peníze, musíte do toho investovat samozřejmě čas, musíte do toho mít na to vycvičený lidi, kvalifikovaný a musíte mít možnost potom s tím materiálem něco udělat, zpracovat ho v útích a podobně. A to jako je výhodnější to nechat na Ukrajině jako hromady šrotu pro západ, ano, než to likvidovat. Jo, jenže už se to zase přehodilo do toho druhého extrému, že ten západ tam mnohdy poslal techniku, kterou i sám třeba potřebuje k obraně. Jo, a nemá, nebude mít, chybí nám. Ano, i takové hlasy, teda to jsem také slyšela, nebo jsem si to přečetla, že vlastně ty sklady zbraní jsou jak si vymetené, nic tam není a ty státy si stěžují, že vlastně se nemají čem bránit, kdyby došlo tedy k nějakému konfliktu. Takže ano, dochází takovýhle situacím, že vlastně vyprázdněné vojenské sklady a čeká se na to, až se to vyrobí, protože vlastně ta produkce jde na Ukrajinu nebo mají nějaké jiné priority. Třeba Spojené státy také se musí zazvat. Oni se zbavili vlastně, nebo zbavují se starých typů zastaralých zbraní a potřebují se doplnit novými zbraněmi. No ale ty výrobní kapacity také jsou omezené, že? Já bych ani neřekl, protože my na jednu stranu samozřejmě jsme tam poslali naprostou většinu tanků T-72 i těch modernizovaných za těžké peníze a dostali jsme za ně v podstatě šrot, což jsou starý tanky Leopard A4, jo, což jsou mašiny, které jsou starší a hůř vybavené než ty naše modernizované. Takže z tohohle pohledu to není žádná sláva a spíš to je tak, že ono, to je typický příklad České republiky. My jsme vyprázdnili, víte, to je ten problém, protože ta armáda, naše armáda není schopná bránit Českou republiku. Historicky už dlouhý leta není schopna naplňovat požadavek zákona, kterým je obrana jako priorita obrana České republiky. Bez ohledu na to, jestli máme nějaký spojence nebo nemáme, ono, když chcete být spojencem někomu, tak většinou musíte být schopný nejdřív ubránit sám sebe a pak vygenerovat ještě nějakou sílu navíc, abyste mohli být spojenec a pomoci těm ostatním se někde bránit a bojovat.
jenže my nejsme schopni ubránit ani sami sebe a jak chceme teda pomáhat někomu jinému se bránit. To je základní otázka, která tady je. Protože my jsme vyprázdnili ty sklady zbraní. Teď nové zbraně, než přijdou, to bude leta letoucí. Ono mezi náma, ty tanky, které k nám přišly, vyžadují zásadní opravy, vyžadují modernizace a to budou obrovský peníze a to nám nikdo nezaplatí. Takový ty keci, že nám to na to někdo bude přispívat, tomu nevěřte. Nikdo vám na mezinárodním poli nic nedá. A každá koruna poslána na Ukrajinu tady někde chybí prostě. Jo? Ať už je v podobě finanční, nebo v nějakých záruk v rámci Evropské unie, a nebo v podobě těch zbraní. Ty peníze tady prostě chybí a je vidět, že ta vláda neví, které do které, protože sahá na prachy důchodcům, sahá na prachy skutečně lidem, kteří jsou ohrožení, likviduje školství a tak dále. To není politická přednáška, to je realita. Je prostě, to tak. Takhle. Jo. A v konečném důsledku samozřejmě se to projevuje i na tom, že my jsme se předtím bavili o tom středním východě, pak se k tomu můžeme ještě vrátit, ano. Že jak vidím, tak čas se nám nachyluje k přestávce. Teda jestli je přestávka. Za 4 minuty uděláme přestávku. Platí, tak, no, pojedeme tak záleží na vás, jak budete chtít. Vy jste správně naprogramovaný. Ne, ale je pravda, že když si to vezmete, tak... Ta válka na Středním východě je velice signifikantní i pro dění v Evropě, protože samozřejmě pokud tam ten Izrael bude ustupovat a bude prohrávat v úvozovkách, tak v Evropě se budou daleko více aktivovat skupiny militantních muslimů a bude tady docházet k daleko horším situacím, než dneska vidíme ve sousedním Německu a k těm situacím, ty útoky nožem a tak dále, kdy přestřelky v ulicích třeba, já nevím, tamhle těch severských zemí, jo, ať je to Dánsko a tak dále, jsou naprosto běžné přestřelky mezi těmi gengy z těch jednotlivých arabských zemí a podobně. Všichni pořád předpokládají, že ti Arabové jsou podobní nám, ale oni nejsou. Výchovou ničím nám nejsou podobní. To je úplně jiný kulturní okruh, který spousta lidí vůbec nechápe u nás. Nerozumí tomu, jaké jsou ty hrozby, ke kterým může dojít. A my nemáme armádu, která by byla schopná se tomu postavit. A ještě je tady jeden problém. Dobře, máme tady kolem 800 tisíc lidí z Ukrajiny. Samozřejmě někteří utekli před válkou, ale značná část z nich před válkou neutekla, prostě zdrhli a tady zahajují nový život a nehodlají se na Ukrajinu vůbec vracet. Ano. Oni využili jenom té situace. No jistě, tady to nikdo neřešil a já jsem slyšel nedávno, když se tuším, že pan, jak se jmenuje, nemůžu mu přijít na jméno, Rakušan, se bavil s jedním vysokým politikem z ANO a ten mu říkal, no a jak teda se ty Ukrajinci, oni odejdou všichni, když bude potřeba... A on říkal, ne, my budeme muset se s nimi domluvit a budeme jim platit ty lístky a tohle... Jaký listy, oni odsaď nebudou chtít, ty lidi, oba dva jsou naivní až blbí v úvozovkách. Tady bude muset skutečně existovat nějaká restrikce, protože oni tady nejsou, oni jsou hosté. A jenže my se stváříme, že ne, že jsou tady natrvalo. Já samozřejmě chápu, že ty lidé utekli před válkou, ale na druhou stranu oni musí pochopit, že u nás jsou jenom hosty a jednou se budou muset vrátit a tu svoji zem si znova vybudovat. Je fakt, že tady také byla u nás taková tendence v 90. letech, že hodně jezdili lidi do zahraničí, aby si vybudovali nějaký kapitál a zlepšili si životní úroveň, ale zase se vrátili. Zase prostě přijeli domů a tady pak budovali něco. A ta situace s těmi Ukrajinci je taková, že oni de facto se tady zabydlí a nebudou se chtít vrátit. Ta země bude rozbitá, ta země bude i zřejmě v cizích rukou a oni nebudou mít důvod nazývat tu zemi vlastně svojí vlastí. Takže doufejme, že k tomu nedojde, ale všechno tomu nasvědčuje. A když jste říkal, že tady nemáme armádu, která by nás bránila, tak... Která by byla schopná to třeba organizovat, ano. Protože armáda je složka, která je schopná organizovat věci, když je průšvih.
Česká armáda není schopná organizovat nic. Občas pomůže při nějakých záplavách nebo při něčem takovém, ale rozhodně není třeba schopná nahradit, pokud někde vznikne obrovský problém, třeba z výpadky elektřiny nebo něco takového, ta armáda k tomu nepomůže. Kdysi dávno měla elektrocentrály. Armáda fungovala jako organizovaná složka pro katastrofy. Ano. Dneska ta armáda funguje jako skořápka, taková ulita, do které by případně vklouzly americká a možná německá vojska v případě, že by došlo k nějakému konfliktu, tak by naše území bylo použito jako případné, jako součást takzvaného východoevropského válčiště, na které by bylo de facto určeno k likvidaci a k vedení vojenských operací. Které by bylo dobrým cílem. Já jsem chtěla říct jenom k těm zbraním, my nemáme teda armádu, ale nemáme ani politiky, které by to zajímalo a kteří by měli ve svém programu něco s tím udělat. To všechno jenom, jsou jenom řeči vlastně. Jestli můžu poslední slovo, teď před tou přestávkou. My máme politiky, které armáda extrémně zajímá jako zdroj prostředků pro konkrétní stranické pokladny a pro konkrétní lidi. A nejen samozřejmě politiky, jsou to i konkrétní lidé, kteří stojí mimo politiku a mají z toho obrovské zisky tady z těch kšeftů, protože kdyby se všechny peníze investované do takzvané, do armády, skutečně investovaly do obrany schopnosti České republiky, tak jsme dneska Švýcarsko. Máte pravdu. Je to vlastně všechno provázané ekonomicky. Politici jdou samozřejmě na ruku nebo firmám, které je podporují, třeba právě ty jejich politické strany a tak dále, anebo i sami. Prostě vždycky je zatím potřeba hledat tu ekonomickou provázenost a penězotoky. Takže my jsme se dostali k té přestávce avizované. Pane Štefec, dáme si teď do čtvrt přestávku a pak v 20.15 bychom se spojili zpátky a pokračovali bychom a podívali bychom se teda na ten Blízký východ. Dobrá. Jo, dobře. Takže za chvilku jsme tady zpátky, těšíme se. Deset let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Statečný rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šrámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít.
Vážení přátelé, jsme ve druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje známý váleční analytik a expert, inženýr plukovník Jaroslav Štefec. Pane inženýre, slyšíme se? Slyšíme se, ano. Výborně. Martin teď řekne telefonní číslo, na které mohou naši posluchači volat, pakliže mají na vás nějaké otázky, něco zajímá, takže prosím, Martine. Takže telefonní číslo je 731 908 213, 731 908 213, takže můžete ano, já děkuji, pokládat své dotazy, zavolat do vysílání. Ano, těšíme se na vaše dotazy. Pane inženýre, já vám dám slovo. Chtěl jste se vrátit na Blízký východ, tak prosím. No, na Blízký východ. Samozřejmě, tak tam ta... Já jsem vlastně mluvil o tom víceméně, že ta situace je hodně propojená s tou potenciální výbušnou situací i v Evropě. Ano. To byl ten takový ten základní vhled, který jsem vnesl do toho, do těch závěrečných slov té uplynulé hodiny. Ano. A vlastně my se budeme muset s tím tak trošku vypořádat sami, protože ono v mnoha ohledech ten náš problém interní začíná tak nějak vypadat trošičku jako v té Gaze, protože i my jsme tady tak nějakým takovým způsobem, jako Češi začínáme být čím dál tím víc izolovaní, začínáme tady, kolem nás se pohybuje spousta jiných národností a národů a je tady také poměrně velké množství i lidí už i z těch islámských komunit u nás a naše policie tam o nich příliš neví. Jo, co je, jako moje zkušenost je taková, že ty znalosti právě třeba těchto komunit, které tady u nás jsou, schopnost zpravodajských služeb a podobně, které se soustředují především na tvrdé sledování potenciálních ruských špionů, ale vůbec je nezajímá prakticky dění v těchto komunitách a co nedostanou, jaké informace nedostanou ze zahraničí, obvykle od spřátelených amerických služeb, sem tam něco z Německa, tak to vůbec nevědí, nebo ta jejich schopnost získávat informace... Je omezená. No, jasně. Ano. Takže to je ten problém, kdy my vlastně sledujeme, jenom se díváme na to, co se kolem nás děje, ale aktivně nereagujeme. A tím, že jsme se do značné míry zbavili armády a snižuje se akceschopnost policie a z našich takzvaných zpravodajských služeb, které by měly být tajné, takzvaně, tak se stávají veřejně se promenující organizace, které vstupují do politického dění naprosto otevřeně a ovlivňují právě dění v politice na území České republiky. To je takové dost nešťastné a může to znamenat, může to pro nás být jako pro český stát jako takový, pro naši státnost hodně velkým rizikem. A právě o tom jsem chtěl mluvit právě v souvislosti s tím Středním východem, že to dění tam podporuje tyto procesy i tady u nás. Takže to byl takový ten základní můj pohled na tu věc. Já se vás tak tady asi zeptám v tomhle směru. Má teď být nové nařízení, že lidé, kteří sem přijdou a jsou tady, myslím teď opravdu, jako nevím to přesně, asi 3 měsíce, takže se musí hlásit, musí nahlásit, že teda se tady zdržují. Ale nevím, jak to budu provádět, jaké jsou k tomu předpisy prováděcí, nebo jak to, ale dočetla jsem se tuhle informaci, jenom tak zběžně si vzpomínám, že teda něco by snad mělo tady začít se víc hlídat, ale myslím, že je to tak jako jenom jednooký, jo, že tady není skutečně zájem o to mít přehled, kdo vlastně a co všechno se tady u nás, kdo se pohybuje a co tady vlastně dělají. Myslím si, že opravdu je tady velká mezera a
vlastně tady v tom stát selhává? No, já jsem to už několikrát deklaroval. Takhle, my jsme se tak trošičku vrátili teď do té naší České republiky, ale já jsem to deklaroval několikrát zcela veřejně, že jsem nikdy netušil, že se dožiju realizace komunistické ideje zániku státu. A ten stát u nás začíná opravdu zásadním způsobem selhávat. Vydává se spousta zákonů, spousta nařízení a bohužel značná část z nich je buď nevymahatelná, nebo vůbec nevymáhaná. A pokud už jsou vymáhaná taková ta nařízení Evropské unie, kde jsou snadno, takovým tím snadno dosažitelným terčem lidi, staří lidé, kteří vlastní třeba kotle u středního topení, nebo kotle nějaký na plyn, který je starý 40 let a oni nemají ty peníze na to, aby ten kotel si mohli pořídit nový. Ano. Jo, tady ten stát rozhodně selhává v tom, že dobře těm lidem to nařídí, ale nenabídne jim východisko. Maximálně jim nabídne, ať si půjčejí u banky prachy, což pro mnoho důchodců může být i skutečně likvidační. Mm-hmm. Nebo jim řekne, ať pustí domek a ať jdou někde do bytu, ať to prodají někomu, nebo tam někoho si vemou na nájem a ať jdou někde do bytu nějakého, což je pro ty lidi také likvidační mnohdy. Čili ten stát, i tady v tomhle tom, jak co jste říkala, já v tom vidím jenom jednu další věc, otevře se pole korupce, se další oblast korupce. Určitě. Protože samozřejmě tohle všechno se dá uplatit, nebude existovat kontrola nad tím, čili ten stát bude muset vytvořit další a další úředníky. Mě teď fascinuje, jak pan Fiala, když tady vystupoval, tak říkal, že zeštíhlíme stát. Ano. No, tak zřídili tři další ministerstva a teď nevím, jestli ministr, kdo to tam byl. Já mám pocit, že dokonce, že to byl. Někdo prohlásil, že potřebuje další stovky úředníků, aby zvládal tu agendu, kterou má a kterou do značné míry si sám vymýšlí. Ano, a skutečně, jsou naplánovány další ty místa státních úředníků. Počítá se s rozšířením tady té armády. To je armáda obrovská státních úředníků, kteří jsou navázáni na ten státní cecík a dokonce vlastně v té sféře mají platy ještě vyšší, než je ve sféře soukromé. No, v mnoha případech ano, protože když si vezmu třeba lidi, kteří pracují v Ostraze a měli by do značné míry fungovat jako taková podpora, pomoc třeba policie, firmy, které tam pracují a lidé, kteří tam pracují, tak jejich platy jsou, to je absolutní mizerie, protože nikdo nechce platit, všichni chtějí bezpečnost, ale nikdo za ně nechce zaplatit. Přitom bezpečnost je jeden ze základních pilířů Maslowovy pyramidy základních lidských potřeb, kde tam máte několik těch stupňů, kde nahoře je to takové to sebeuspokojení a tam dole jsou potraviny, bezpečnost a potraviny, bezpečí a bydlení, že jo. Takže úplně v tom základu té pyramidy. A to bydlení snad na tom jsme vůbec nejhůř, co se týká vlastně bydlení pro mladé lidi. To je tak už nedostupné, to je... A de facto, když se podíváte tedy na kolik lidí má hypotéky, je celoživotně uvázáno vlastně až do pozdního věku platit za bydlení. Ale řeknete si, že třeba oni by stejně platili nějaký nájem a tak dále, ale takový člověk, když onemocní a má nějaké problémy, tak potom skutečně je vystaven existenční hrozbě. Jestli můžu, je tam zajímavý, že vlastně to těm sluníčkářům nevadí, že nebudou mít na hypotéku, jo, že prostě ty nájmy budou neustále růst, protože my jsme tady měli pana Štěpána, který vlastně tady nastínil tu situaci, že ty různé ty štítky energetické, emisní povolenky, jak vlastně se to všechno postupně do roku 2030 zdraží a všichni prostě nikoho to nezajímá, říkají, no teďka na to máme, teďka to není problém. Jo, a ještě s tou bezpečností, tam je zajímavý, že když se něco stane,
u nás a je tam třeba někdo s migračním pozadím, tak první starost policie je, co kdo o tom napíše na Facebooku, na sociálních sítích, aby nešířil dezinformace. Ano, a pak, když něco o tom řekne, tak musí být po zásluze potrestán. No, samozřejmě, tak ono je zajímavé, že třeba v Německu v současné době už a v Rakousku také začaly jasně jednoznačně i ta policie, i ty místní ty orgány v těch jednotlivých republikách volat potom, aby se jednoznačně označovali pachatelé těch trestných činů svojí státní příslušností. Ano. Aby to nebylo jenom o tom, že to je Němec, jo? Mhm. Má německé občanství, buď v první nebo v druhé generaci, ale je to Němec, který spáchal zločin. Mhm. Takže oni tam také jednoznačně už zjišťují, že ta situace je opravdu špatná, viz Británie, která se dostala do obrovských problémů. A ono, víte, problém je v tom, že ano, tady můžou nastat tyhle věci, stát se může snažit potlačit ty lidi, kteří protestují proti tomu, že my jsme domorodci a my začínáme být vytlačováni lidmi, kteří sem přicházejí a z našeho pohledu se o nic nezasloužili a my jim platíme. My jim platíme tady živobytí, platíme jim ubytování, staráme se o ně, ale oni nám to v mnoha případech v obrovské většině nevracejí. To jsou peníze, které se utápí někde. A nikdo po nich nechce nic. Jo? To znamená, že tady je ruka páně otevřená a samozřejmě, když to v Německu se ta situace zhorší, tak nastane ten přeliv právě i těch muslimů do České republiky, která tomu půjde, jak se zdá, naproti viditelně, protože tady naproti, my jdeme naproti naprosto všemu a jako strašný, radostně a ochotně naše vláda nám přijímá zákony vesele, jen to hvízdá, aniž by vůbec tušila, co to může, já teda nevěřím tomu, že oni, tam je totiž obrovský intelektuální deficit tady v této vládě, kdy ti lidé, ty jednotliví úředníci, respektive ti politici, kteří šéfují těm rezortům, se domnívají, že vládnou a že jsou tedy samovládci v těch svých oblastech, ale neuvědomují si, že ten stát musí nějak fungovat. On to řekl perfektně svého času Andrej Babiš a já to tady možná už opakuju. On říkal, stát musí fungovat jako firma. Jenže stát neřídí politici, to si taky málo kdo uvědomuje, stát řídí státní správa. A pokud vám nefunguje státní správa, proto jsem mluvil o tom, že ten stát se nám rozpadá, tak samozřejmě nemůže fungovat ani ten stát jako takový a lidi začínají pociťovat, že je něco špatně. Ale zatím to neví, co si s tím počít a myslí si, že ten stát bude fungovat, jako fungoval předtím, ale on nefunguje. On nefunguje ani tak, jak fungoval, dejme tomu, před ještě 5 lety, ten stát už dneska nefunguje, protože nemá tu schopnost regenerace toho státního organismu v případě, když nastane nějaký průšvih, tak s ubývajícími prostředky a s ubývajícími kvalifikovanými lidmi se ztrácí i schopnost regenerace toho státu. A to je jeden z důvodů, proč my tady budeme mít obrovský problém, protože tohle nastalo na Ukrajině. Tam také vlastně došlo de facto k zániku státu. A tam funguje něco, co těžko definovat. No a my se k tomu asi dopracujeme. Opravdu to bude ta ukrajinizace České republiky, že bude ta státní správa stejně zkorumpovaná ve stejném marazmu, jako je na Ukrajině. Takže my se tam blížíme. A to jste řekl. Ale tohle tady neřešíme, my řešíme ty války. Ano, dneska. Ano. Takže tak. Kam se vrhneme? Vrhneme se na Turecko. Turecko? Vy jste mluvil... Tak, to je kapitolka sama pro sebe. Vy jste mluvil o tom, že do Středozemního moře připluly válečné lodě a oni dokonce teda se dostali až do toho Turecka, tam zaparkovali, tam zaparkovala nějaká tady ta válečná loď a námořníci se vydali zřejmě na nákup a jak teda
ti Američané nebo Amerika, jak ji nemají rádi, jo, jak ji prostě nemají na tom Blízkém východě a Baleázie, nemají prostě, jako lidi mají Američanů docela dost. Samozřejmě, že asi to nebudem házet všechno do jednoho pytle, že máme třeba známé v Americe a tak dále. A to je o něčem jiným, ale přijde tam vlastně voják, americký voják, a oni se tam na něj vrhli v tom Turecku, dali mu nějaký igelitový pytel na hlavu, no prostě jako asi přežil to, jo, ale byla tam vyjádřena ta nenávist vůči právě té politice Spojených států amerických. Tak. Pardon. Tak. Já jsem varoval, že budu kašlat. Ne, jsem úplně výborný. A ono, tady samozřejmě ty Spojené státy si strašně ublížily v těch posledních 30 letech tou politikou právě té snahy vytvořit ten obraz hegemona, ale bohužel oni přešli od takového toho vzoru, kterým by rádi byli, spíš k tomu, že to postavení toho hegemona začali zneužívat. K tomu, že z těch ostatních prostě začali ždímat peníze, informace, lidi. My tady šílíme kvůli ruským špionům, ale to, že nám tady vlastně funguje spousta amerických neziskovek a různých podpůrných organizací, které v podstatě naprosto sprostě vykrádají výsledky výzkumu, dávají patenty, které u nás jsou vyvinuté věci, tak si patentují americké firmy, stahují je s celými firmami, vlastně s vědeckými kapacitami je přitahují k sobě. Tohle ten stát daleko poškozuje daleko víc, než nějaká informační válka, o které tady mluví náš slavný představitel strategické komunikace a s oblibou nazývá lidi sviněmi, že a podobně, tak to je daleko, daleko víc to poškozuje ten stát, ale poškozuje ho to i z hlediska právě pohledu na ten, třeba na ten západ, jakoby dobře, říkáme, že patříme k západu, ale on ten západ nám nic moc dobrýho nepřines. Protože to, že jsme se někam zařadili, my jsme se neposunuli geograficky, my jsme furt v tom prostředku Evropy. Jo? A jako místo toho, co bychom toho využili, tak se necháváme zatlačovat do těžké defenzivy ve všech oblastech. De facto neokolonializovat. My jsme v podstatě klasická takzvaná exploatovaná kolonie, které je dovoleno mít určité orgány, které navenek fungují, jako teda fungují vůči vlastnímu obyvatelstvu, existují a vytváří zdání státu, ale na druhou stranu my nemáme vlastní zahraniční politiku, protože kdyby v čele ministerstva zahraničí seděl kůň, vyjde to možná levněji. Určitě. Udělá míň škody. Dělá míň škody a navíc jako to jeho krmení by vyšlo podstatně levněji než plat pana ministra. Mm-hmm. Jo. Takže tady my nemáme vlastní bezpečnostní politiku. Máme sice něco, ale co opisuje v podstatě dokumenty NATO a americké doktriny, což není rozhodně nic, čím bychom se my, jako malá země v prostřed Evropy, měli řídit jako kánonem. Protože existuje filozofie obrany malé země, filozofie obrany velké země, stejně tak existuje filozofie zbraní pro malé státy a armády, které by měly být nějakým způsobem schopny hájit jejich zájmy a jejich území, a zbraně pro velké armády. F-35 rozhodně není zbraň pro armádu typu České republiky, která se musí v první řadě starat o air policing v prostřed Evropy, když se postavíte v poledne na rovnou pláň a otočíte se o 180 nebo o 360 stupňů, tak v každý moment, kdybyste viděl ty letadla ve vzduchu, tak vidíte minimálně 50 letadel. A za tohle, za všechno nám platí, za ten air policing, ale bude velmi složité ho dělat za situace, kdy provoz toho letadla
které bychom měli dostat zhruba za těch 10 let, ano, tak bude zhruba 20krát dražší až 25krát než provoz těch letadel, které máme dneska. Takže je to takové dost komplikované a ona ta bezpečnost naší země, je to, víte, to je neschopnost právě reagovat na ty konkrétní hrozby českého státu, ze strany českého státu, ať už se to týká války na Ukrajině, kdy pan premiér prohlašuje, že jsme ve válce, náčelník generálního štábu, ten tvrdí, že se musíme připravovat na jadernou válku, no. Ministrině obrany chodí v mikině, na které karikuje český státní znak naprosto beztrestně a vůbec v podstatě i nedojde, že ona je představitelem České republiky a ten státní znak by pro ní měl být svatý. A vlastně oni nám tohle říkají, ale já nevidím sebemenší krok k tomu, že by ten český stát se na to připravoval. Skutečně. Oni jediné, co dělají, tak vynakládají peníze na podporu zabíjení lidí na Ukrajině. Na obou stranách. Ano. Posíláme tam zbraně, povolili jsme jako jedni z prvních použití našich raketometů vůči civilnímu obyvatelstvu. Ano. Jo, při ostřelování toho tam vlastně Bělohradu. Ano. A tam to je jako strašné. Přitom tam byla ta možnost, že by tehdy, když si předvolal, když požádal, na to má právo, podotýkám, v Radě bezpečnosti představitel Ruska požádal o to, aby se zúčastnil představitel českého státu, aby tam vysvětlil to jednání naše, tak místo toho, co by tam teda někdo šel a řekl, hele, tak je to takhle, my si to myslíme takhle, tak to ministerstvo zahraničí bylo tak zbabělý, že tam nikoho ani nedokázalo poslat a postavit se tomu a ještě tvrdili, že by podpořili ruskou propagandu. Jo, tak buď jsme silní v kramflecích, nebo nejsme. To je ta strategická komunikace. No, a pan Foltýn by se měl starat o tohle, že jo? Aby ta strategická komunikace fungovala a ne o to, aby jsme nás, kteří ne zcela souhlasíme s politikou vlády, nazýval sviněmi. Ale takže asi takhle to vidím já, tedy tu současnou bezpečnostní situaci u nás, kdy skutečně policie není schopná reagovat. Ani armáda, ani policie by nebyly schopné reagovat na skupiny, na skutečně organizované ozbrojené skupiny, které by se tady mohly objevit na našem území. A teď nemluvím o dobombranách. Já jsem kdysi prohlásil, že 800 ozbrojených, lehce ozbrojených odhodlaných lidí by dokázalo, bojůvek, by dokázalo rozvrátit republiku. A já to přesně vidím v té kurské oblasti. Ano. Kdy ruská armáda reagovala pozdě, nebyla na to připravená, respektive já myslím, že s tím počítali, dokonce to možná tušili, ale do značné míry tomu dali volný průběh, protože jestli to správně chápu, tak Putin a ta jeho parta využili tady toho útoku v Kursku k významnému oslabení pozice těch lidí, kteří tam zůstali kolem Šojgua. A vlastně sám Šojgu, dneska vlastně bývalý ministr obrany, vlastně čelí obvinění z korupce. V podstatě celá ta jeho parta byla odstavená od moci úplně. Jo? A já se domnívám, že to právě to Rusko toho, nebo to ruské vedení s tím počítalo a využilo toho. Ano, ale co se tam objevilo, já to jenom dokončím tu myšlenku, tam se objevila totiž jedna zásadní věc a já se domnívám, že to, že Ukrajina tvrdí, že to všechno spunktovala sama, je lež. Tomu absolutně nevěřím. Vzhledem k tomu, že veškerých plánovacích činností v ukrajinském štábu se zúčastňují západní odborníci, především Američané, že dodávají veškeré informace o tom, jak vypadá pohraniční oblast, jakým způsobem jsou tam, jestli tam jsou jednotky, které jsou vybavené technikou a podobně. Tohle všechno věděli. Oni věděli přesně, kde můžou zaútočit a ten efekt tam byl možná právě v souvislosti s tím, že to je trošičku na odpoutání té pozornosti, jak jsem hovořil o tom, že ta Ukrajina nás ještě může překvapit. Takže to je jedna věc.
protože oni budou tlačit Rusko k tomu, aby použilo jaderné zbraně. A může to nastat operačně, taktické, taktické, operačně, taktické a možná i dokonce operační zbraně, že budou použity. Může to nastat. Ale oni si tady především, Západ si tady vyzkoušel jednu zásadní věc. Rychlé pronikání na území, kde je relativně řídká obrana na hranici, protože Rusko nemá šanci postavit prostě 10-milionovou armádu, aby ty vojáci tam stáli po 2 metrech. Jo. Jasně. Takže rychlé pronikání v malých skupinách do velké hloubky, dobře ozbrojených, jakým způsobem prostě na tom území se chovat, jak řešit logistiku v tom případě takovýchto nenadálých útoků, malé skupiny rozptýlené, které se pohybovaly tím terénem, víceméně nezávislé a dosahovaly pouze těch stanovených cílů, které měly mnohdy nezávislé jedna na druhou a vytvářely určité území, které by se později dalo ovládnout. A tohle právě je taková vize, která může do značné míry, na tom se může někdo trénovat a může to nastat i u nás. Ano, no. Ano. Takže tak, no. Pane inženýre, máme telefon, já bych ho zvednul. Ano. Určitě zvem to. Tak, slyšíme se Svobodné rádio, hezký večer. Slyšíme se, dobrý večer, tady dobrý je večer. Dneska zdravím do Svobodná rádia. Zdravíme a hlavně zdravím skvělého analytika pana Števce. Děkuji mu, že je hostem, dočasně jako někdy, jako pravidelně, že chodí dochází do Svobodná rádia, protože vždycky je perfektně tak, jak člověk, který má něco říct. A chtěl jsem se zeptat, že teďka zaznamenám, jako co si tak jsem zaznamenal také zprávy, že a viděl jsem videa, že strašně nasunuje techniky na Ukrajinu, jako k hranicím Ukrajiny. Či z Polska, bo hlavně mám polské weby, tady to mám kousek, že do Polska. A hlavně ty a i na Slovensku se to tam prostě nasouvají jako množství techniky, jako jak to čte on, jestli to fakt neplánuje jako tu horkou fázi fakt zahájit. Ještě dokonce před prezidentskými volbami. Tak jinak děkuji za odpověď, za pěkný pořad a se vám všem daří a hlavně zdraví. Děkujeme za zavolání. Děkujeme, počkejte se na odpověď. Ano. Děkuji za otázku. Já jsem o tom už do jisté míry hovořil. Já jsem mluvil o tom, že vlastně v současné době je obrovské množství vojáků na výcviku v zahraničí ukrajinských a technika, která, a je tam velké množství techniky, které je připraveno na přesun právě na ukrajinské území a některá už ta technika na tom ukrajinském území samozřejmě je a je rozpílená po území tak, aby se příliš dejme tomu po možná jednotkách až desítkách kusů, aby se dala velmi rychle soustředit a použít k nějakému útoku. A je to právě ten problém toho, o kterém jsem hovořil, že tohleto podle mě není konec války. Ukrajina se připravuje na to, že zaútočí na nějakém směru. Ta hlavní fáze toho jejich útoku, ta podle mě teprve přijde. A já to je právě přesně ten problém, o kterém jsem hovořil. Oni se budou snažit donutit Rusko použít jaderné zbraně. Mohou tam třeba být i provokace špinavou bombou? Mluví se o tom, že Ukrajinci mají? Tak ono, provokace špinavou bombou, to je sice pěkná věc, ale to není jaderný výbuch. Tam rozhodíte radioaktivní a jedovatý materiál, protože plutonium třeba samo o sobě nesmírně jedovaté, zamoříte obrovské území alfa záříčem, takže tam nebudou vůbec moci fungovat lidé. Ale není to použití jaderné zbraně v tomhle případě. Tady je jiný problém. Pokud by totiž došlo tady k tomu, tak by se nepoužily jaderné zbraně na bojišti. Nebo jenom minimálně. Protože ten útok, pokud by k němu došlo, by byl stejně rozptýlený, jako k tomu došlo v té oblasti právě Kurska. No. To byl takový test. A pokud k tomu útoku dojde, může k němu dojít úplně jinde. Nemusí to být ani tady na tomhle území. Pokud k tomu útoku dojde, tak bude skutečně velmi rozptýlený a Rusko bude muset řešit jinou věc, přerušení logistických tras. A dneska vlastně oni napadnou třeba nádraží, kde je konvoj s vojenskou technikou, zničí ho, zničí tam nějaký vedlejší sklad
A tím to zhasne. A samozřejmě Ukrajina velmi rychle ty koleje nahradí, tu techniku, ta se tam zase nasune, něco projede, pak zase tam zaútočí, znova to opraví. To je pořád okola. Ale pak nastane situace, kdy místo toho nádraží vám zbyde 300 metrů hluboká díra o průměru 2 kilometrů. Mm-hmm. A to už jsme někde jinde. Jasně. Jo? Když tam exploduje jaderná zbraň. No, ty vyhlídky jsou teda hrozné. A jako z toho konání veškerého opravdu, pardon, mám takový pocit, že jako ta provokace k té třetí světové válce za každou cenu, že tady prostě jsou, protože to je takové nekonečné a jako to vítězství, o kterém vlastně Západ neustále mluví o vítězství, to znamená, že jako ano, můžou tady být ještě další cesty, které se nezmiňují z taktických důvodů a tak dále, ale prostě ta provokace k té třetí světové válce tady je. Jestli to bude pomocí teda jaderné zbraně, nevím, ale, no, ale já nevím, jak to vidíte, pane inženýre, že ta snaha o to, aby ta třetí světová válka, aby byla, aby se jí dalo vzniknout, že ty snahy tady jsou. No, já to vidím teda bohužel trochu jinak, teda bohužel minimálně z pohledu České republiky. Ono rozhodně Američané nestojí o třetí světovou válku. Rozhodně ne v současné době. Protože ono na jednu stranu, když vyděláte spoustu prachu, chcete si je užít. A v bunkru někde v podzemí, jo, a s perspektivou, že až vylezete, tak bude většina lidstva po smrti a nebude fungovat nic. Počínaje mobilními telefony a konče, já nevím, výrobou jídla a tak dále, protože ty, co přežijou, budou mít co dělat, aby uživili sami sebe, a vy můžete také vylézt do středu, prostě ne do středu, ale do pravěku v podstatě. Ano, jo. Ano. Jak se říká, že ať tak nebo tak, ať bude třetí světová válka jakákoliv, čtvrtá se povede kamennými sekerami, luky a šípy. Ano, kým. Tak, takže něco na tom bude, to mám, tuším dokonce, že to řekl Albert Einstein. Ano, řekl. Svého času. Takže pokud k něčemu takovému by došlo, tak optimální varianta je jaderná válka vedená na východoevropském a možná částečně také mírně západoněmeckém a trochu asijském území, což je míněno v první řadě samozřejmě tady bývalé země Varšavské smlouvy, část Německa a pochopitelně území Ukrajiny a Ruska, kdyby byly vedeny vlastně jaderné údery, kdyby se vedly jaderné údery, které by tady vedly k obrovské devastaci a v budoucnu k možnosti obrovských investic, a samozřejmě by uvolnili přístup ke zdrojům, které na těchto územích jsou, a mluvím teď především o Ukrajině, ale samozřejmě i o České republice a našem lithiu a dalších věcech, které tady ještě stále máme a nevyužíváme prakticky. A tak by je využívali jiní potom samozřejmě, protože tady by toho po nás moc nezbylo, jako po Češích. Takže tomuhle bych se já rád vyhnul. Ale z hlediska těch velkých hráčů, skutečně velkých hráčů, včetně Číny, tohle může být poměrně zajímavá varianta. Čínu to víceméně, ta by to se zájmem sledovala a snažila by se, aby se do toho nějak nezamotala. Rusko tady tuto oblast obětuje naprosto bez problémů, protože s náma už nic nemá. S nás, bohužel my jsme, pro Rusko už nejsme ani nebezpeční. My jsme pouze pro ně směšní. A to je nejhorší, co může nastat v diplomacii. To opovržení. To opovržení. Oni nám je opovrhují. Už naprosto otevřeně. A nejen námi, ale i pobaltskými státy. A je zajímavé, jak se říká, že čím menší ratlík, tím větší rambajs. Tak skutečně ti představitelé těch úplně nejmenších států, nejvěrnějších nohsledů, skovaných za tou dogou obrovskou, že jo, tak nejvíc štěkají na medvěda.
No, a ta doga, dejme tomu, by si to s ním potenciálně mohla rozdát, ale tyhle ratlici můžou v určitém momentě začít otravovat i jí. A ono ne nadarmo se říká, že když vypukne válečný konflikt, tak první, kdo se podřezává v těch leženích, jsou prostitutky, protože překáží. A tohle by mohlo klidně potkat nás. No, já jenom tady doplním, protože pan Foltín taky vystoupil s panem Ondřejem Kovářem na České televizi v pořadu Události komentáře, myslím si, že to bylo 26.8. a on nám řekl, že prej si vůči tomu Rusku můžeme dovolit hodně, protože vždycky, že všechny, že zatímco jsme překročili všechny ty červené linie, tak Rusko ze své slabosti nic neudělalo a že teda to takhle bude pokračovat dál. Ale to je o tom Ratlíkovi. Že se nemusíme bát, jo? To je prostě o tom, prostě ano. Ale víte, to je prostě, dobře, když je někdo hloupý, tak prostě plácá kraviny, ano, protože tomu nerozumí. Buď je za to zaplacený a má jasně definovaný seznam povolených témat a výroků, nebo je tak hloupý, že to tak opravdu vidí. Což je horší, daleko horší varianta. No. Jo? A já mám obavu, že ta diagnoza v tomhle případě je taková. Samozřejmě neznám ho. A vím, že dělal šéfa vojenské policie, ale to v České republice nic neznamená. Existuje tady jistá teta Danuše, která dělala dokonce rektorku jisté univerzity. A když se mi slyšel mluvit na veřejnosti, tak to byla totální katastrofa. A to je úplně přesně tady to samé. Takže to, že člověk zastává určitou pozici ve státní správě, u které se očekává určitá míra sečtělosti, kvalifikace, znalostí a rozhledu, ještě neznamená, že ti lidé v České republice, kteří tyto pozice zastávají, je mají. A proto také hovořím já o rozpadu státní správy v České republice. Ano, to jste říkal. Já bych se ještě vrátila teda na tu Ukrajinu a do Ruska, protože ministr zahraničí Sergej Lavrov řekl, že vlastně ta Ukrajina to je jakési předmostí Spojených států, jak se dostat na Rusko a že v případě jaderného konfliktu ve Spojených státech amerických nebudou v klidu sedět a užívat si, jo, že tentokrát by to ty Spojené státy, které nezažily vlastně žádnou válku, ani první světovou, ani druhou světovou, tam to skončilo občanskou válkou, pak de facto od té doby tam takovýhle konflikt nebyl, takže tentokrát by se jich to dotklo. No, ono, já jsem si vědom toho, že Rusko velmi dobře ví, o čem mluví. Ono totiž tady nebyly překročeny zatím červené čáry, protože válčí se na Ukrajině, dobře, leda, co se sem nasunulo. Vtip je v tom, že Ukrajinci ani zdaleka nepocítili jakoby dopady války zatím, protože podívejte se do Gazy a podívejte se do Kyjeva, podívejte se do toho, jak se jmenuje to město v Gaze, teď mě to vypadlo, jak to vypadá tam, kde je vlastně přes půlku toho města totálně zlikvidovaný. Faruk, tak nějak se to jmenuje. Faruk, ano. A podívejte se na Kyjev, kde se prostě vesele paří, akorát, že v některých chlapi se prostě bojí chodit ven, aby je neodlekli na frontu, že jo? Ano. Podívejte se, nedávno byly vlastně ty slavnosti piva, které byly v Oděse a tak dále. Tam se nežije válkou. Dobře, v Kyjevě to zasáhnou rakety území továrny, kde se vyrábí a opravují tanky, ano, a zničí o to. Jsou přesné střely. Jo, zničí tam uloženou techniku, zničí tam opravárenské kapacity. To je ta logistika. Ale prostě nezničí to školy, nemocnice nebo něco podobného. Teď konkrétně, jak byl ten problém, jak tady se píše teď, jak napadli tu školu a nemocnici, to bylo školící středisko, na kterém se trénovali, na kterém se učili Izraelci, Izraelci, teď jsem myslel na Izrael, Ukrajinci, kde se učili Ukrajinci pod vedením zahraničních instruktorů. Je tam obrovská spousta mrtvých. Ano. A
Teď samozřejmě nemluví se vůbec o tom, že tam jsou mrtví zahraniční instruktoři. Švédové zahynulo tam, já nevím, mluví se o 10 až 20 švédských instruktorech. Takže i Švédsko bude nějakým způsobem určitě přehodnotí svoji šťastnou a radostnou pomoc Ukrajině v tomto směru. A já nevím, ono to je... Je to ty červené linie, o kterých tady se s oblibou mluví, je otázka, co to jsou ty červené linie. A dobře, ta červená linie tady bude prolomená v momentě a já si myslím, že to Rusko s tím jako počítá do jisté míry, kdy bude zasažen buď Petrohrad, anebo Moskva a dojde tam opravdu k tvrdému zásahu někam. A může ten zásah být umělé jako ponechán mu volný průběh, aby mohl být pojmenován ten pachatel. A pak můžou zmizet z nebe nad Středozemním mořem, můžou zmizet americké drony, může dojít k podstatně tvrdším zásahům ze strany toho Ruska, které na to má, na ty zásahy. Bez ohledu na to, co si pan Foltin s panem Kovářem tady povídají pohádky ovčí babičky. Jasně. No, není to nic radostného, pane inženýre, protože ta válka prostě přináší ty mrtvé. Já ještě bych se vrátila k tomu Bělgorodu, k tomu, že vlastně naši politici, ty odpovědní, vlastně nenesou vůbec žádnou zodpovědnost za to, že tam byla použita kazetová munice. To my jsme vlastně tohle ten moment jsme nezdůraznili, že se jedná vlastně o zakázanou munici. Ona kazetová munice zakázaná není. Ona je odsouzená, ale spousta zemí nepodepsala tu konvenci o nepoužívání kazetové munice. My jsme ji podepsali údajně, ale znáte to, v momentě, kdy získají ty zbraně, jakmile překročí hranice Ukrajiny, jsou to ukrajinské zbraně, říká to německý vlastně kancléř, tuším, teď nevím, jestli ta ministryně obrany to řekla, nebo Scholz jako kancléř to prohlásil, tak v ten moment jsou to zbraně ukrajinské a už potom nikomu nic není. Jo, no, ono je a není, protože když budou ty Leopardy dobře hořet, tak je lidi začnou přemýšlet, jestli je kupovat ty státy, že jo. Stejně tak nad těma Abramsama jsou oni sakra tak dobrý, jak to ty Američani deklarujou. A teď uvidíme, co s těma F-16, jak to dopadne. No? Ano. Je to pravda, že on je to vlastně, je to taky takový test těch zbraní a je to o důvěře v ty státy, které to vyrábějí. Takže buď to na tom můžete vydělat, protože prošli zkouškou ohněm a osvědčili se, anebo se tam prokážou chyby, které si pak uvědomí k tý kupci a zbraně nepůjdou tolik na odbyt. To máte jako s Boeingem taky. Boeing má problém, ale zase to je, víte, to je přesně ten problém, já už vím, že se blížíme ke konci. To nevadí, můžete pokračovat. To je jeden z těch problémů, který jsme narazili v rámci Evropské unie. Obrovský problém, a nejen my, Američani taky. Tady máme spoustu sociologů, meteosociologů, geosociologů, máme tady spoustu politologů, pana premiéra máme politologa, ale ovšem tady se ukazuje, teda já považuji osobně termín politolog za neslušné slovo. A vlastně politik a politolog je obrovský rozdíl, obrovský skok je tam potřeba k tomu, aby se člověk stal politikem a politolog nebývá dobrým politikem, jo? Protože tam se učí, jak očurávat lidi, když to politik se musí učit, jak s lidma vyjít. Ano. A to je obrovský rozdíl. To už je praxe. Takže to je trošičku ta praxe, která tam potom nám malinko chybí hodně, jo, tady v tom. Jasně, takže ty Boeingy... Chybí nám odborníci prostě. Aha. Máme politologi, sociologi, ale nemáme odborníky, kteří umí vyměnit těsnění, natáhnout elektrická vedení, postavit ponorku, navrhnout ponorku, postavit ji, navrhnout letadlo, kvalitně ho udělat. Aha. Nemáme.
celý západ nemá. Tak my si to koupíme předražený, že jo? Jo, ale od koho? Od našich přátel, no. No, na filmu, a, no, to možná na padat. Filmu z Číny. No. Jo. Tady u těch, ještě k těm Boeingům, tam vlastně, tak jak pak se prokázalo, kolik je tam závad, že tu upadly dveře, tu upadlo kolo, nebo prostě, a je to o tom, že experti nebo lidé, jak jste říkal, právě ti odborníci, poukazovali na to, že něco je špatně, ale to pokrytectví a přezíravost a nabubřelost vlastně způsobilo, že oni ty lidi odstranějí, jo, tím překážejí. A ten kšeft prostě v první řadě. Vždycky prostě prachy viděla za každou cenu. Jo, že to padá, že tam prostě něco je špatně, výškoměr nebo takovéhle. No tak bohužel. Ale... Já dám příklad jeden. Jo? Ano. Já vím, že už máme konec. Ne, dobrý, v hodě, můžete pokračovat. Raketoplán Challenger, to je známá ta katastrofa, ano. Byl jeden jediný člověk, který se postavil proti tomu startu. A byl to odborník, byl to člověk, který věděl, že k té katastrofě dojde, byl si tím naprosto jistý. On pak spáchal sebevraždu dokonce kvůli tomu. A byl, protože tam v té firmě, což byl ne General Dynamics, já si vzpomenu, tak tam bylo konzorcium, bylo tam 11 lidí a všichni museli hlasovat pro, aby mohl ten start proběhnout. Z NASA se zeptali, řekli jim, hele, jsme pod tlakem, sakra, potřebujeme to nějak, prohlasujte to. A on hlasoval proti. A pak si ho vzal ten šéf firmy, si ho vzal bokem a řekl mu, slíkni si ten konstruktorský plášť a obleč se do manažerského, ukaže seš chlap a hlasuj prostě tak, jak ostatní. Takže mu nakonec tu ruku zvedl a ten Challenger skutečně explodoval při tom startu. A tohle je bohužel problém, že my se tady budeme radit, jednat, jak když a Discovery byla stejným, obětí stejné věci. Ano. Vědělo se, že tam jsou díry v křídlech a že může zhořet. Ale na Zemi jednala spousta komisí a rozhodovali se a pak se rozhodli, že, bude, že je nechají přistát, protože je stejně nemá jak zachránit. Tak to, tu Discovery nechali zhořet. Ano. Tak a ještě k tomu Challengeru, jestli můžu, tak tam byla vlastně, ještě se potom zjistilo dodatečně, že ještě potom při té havárii, tak jak tam vlastně tam odpadla, že ta, myslím, že to byla ta kabina, tak ještě ti lidé žili několik minut. Jo, nebo prostě... U toho Challengeru. Jo, u toho Challengeru a vím, že se to tajilo dodatečně, že prostě až po letech to přiznali, že prostě ta smrt nebyla jen tak jako okamžitá, jo. Takže no, takhle jasně. To funguje. Takže se prošli hrůzou. No, je to tak prostě... Je to ta odbornost se ztrácí na celém tom západě, zatímco Rusko se snaží znovu nastartovat pořádně to školství, i když ono si přeci jen značnou část výzkumných a vědeckých kapacit zachovalo. To vysoké školství tam funguje pořád na dobré úrovni. Čína je nepředstavitelně technologicky před celým západem. Ano. Nepředstavitelně. Inženýrsky a technologicky, tady se o tom vůbec nemluví. Ale my jsme tak strašně pozadu, že si to nikdo nedovede vůbec představit. Ano. Pořád žijeme v nějakým růžovým obláčku. A samozřejmě ten svět nás předhání ve všem. A my jsme, prostě stává se z nás zaostalá kolonie ze západu. Jsme tady malinký, ta Evropa. My vždycky stojíme na té špatné straně, pane inženýre. Dostali jsme se na závěr našeho vysílání. Je to smutné konstatování, že si neumíme správně vybrat. A hold, prostě je to takhle. Takže já se vám chtěla moc poděkovat za váš dnešní vystoupení tady u nás na Svobodném rádiu. Měla jste ho tentokrát s ženou, což možná není úplně tak časté, ale tak snažila jsem se, sleduji samozřejmě tím, že dělám zprávy a podobně, musím být ve obraze, ale ty jste takový odborník úžasný, takže já vám moc děkuju.
Já bych ještě na závěr, samozřejmě pro pana Števce, my uvádíme k výročí vypuknutí druhé světové války. Rozhlasový seriál Vladimíra Kapava, druhá světová válka, je to teda velice podrobný rozhlasový seriál, není to takový ten dokument, ale já nevím, Prima Zoom a tak dále, takže... Vladimír to velmi podrobně zpracoval, takže to je na závěr dnešního pořadu jenom upozornění a na to... co můžete ještě u nás slyšet. A zítra vás čeká Milan Zadělák se svým hostem. Budu se bavit o energiích a také samozřejmě i o dalších věcech, o Ukrajině, jak avizoval. Takže to je pozvání na zítřek. Vám, pane inženýre, děkujeme mnohokrát a děkujeme a doufám, že se zase uslyšíme s vašimi zajímavými informacemi. Je to přínos pro naše posluchače, pro nás, pro všechny. Děkujeme vám moc a těšíme se. Mějte se hezky. Také děkuji a přeji hezký večer posluchačům a případně i dobrou noc, protože ono už není úplně nejdřívěji. Je to tak, ano. Takže vážení posluchači, dobrou noc vám přejeme všichni. A mějte se hezky. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.